Přeji vám hezký den. V několika následujících dílech našeho pořadu se budeme věnovat konopí, jeho využití, o výrobcích z konopí a tak dále. Dnes mám vedle sebe hosta Pavla Čermáka. Pavle, dobrý den. Dobrý den. Pojďte nám na úvod vysvětlit, co vlastně je cannabidiol, který známe pod zkratkou CBD. CBD neboli cannabidiol je vlastně jeden z fytokanabinoidů, který se nachází v rostlince konopí. Je to jeden z mnoha kanabinoidů, je jich tam zhruba 120, přes 120 doposud známých kanabinoidů a oproti THC postrádá vlastně tu psychoaktivní složku. Proto je v mnoha státech Evropy, ale i na světě vlastně legálně dostupným produktem. A v čem je pro naše tělo nebo třeba v rámci výživy CBD právě dobré? CBD vlastně má silně antidepresivní, antipsychotické účinky, působí protizánětlivě, nebo to, že vlastně spousta lidí neví, proč konopí je vlastně tak, dá se říct, léčivé, jako je na celou škálu civilizačních problémů. Jde o to, že vlastně náš mozek sám si produkuje takzvané vnitřní endokannabinoidy, což jsou látky pro tělo zcela přirozené a vážou se na takzvané endokannabinoidní receptory. A tyhle receptory vlastně, dá se říct, regulují celou naší homeostázi. A samozřejmě vlivem genetické predispozice, nějakého fyzického úrazu, špatné životosprávy se určitá ta vnitřní produkce těch endokannabinoidů zpomalí či zcela zastaví. Proto právě přichází na pořad dne fytokanabinoidy, což jsou vlastně teda rostlinné kanabinoidy, a tyhle se chovají zcela přirozeně v tom lidském těle jako ty tělu vlastní endokannabinoidy a dokážou vlastně ten proces, který se zastavil tou špatnou produkcí těch tělů vlastních kanabinoidů, vlastně opravit a právě revitalizovat. A postupným navyšováním těch dávek, postupným vlastně konstantním užívání toho kanabinoidu se ty určité procesy, které se takzvaně jakoby zadrhly, vracejí do normálu. Samozřejmě u některých neurodegenerativních poruch je nutné užívat ty kanabinoidy vlastně už na pořád. Některé problémy samozřejmě můžou se tím kanabinoidem třeba nějakým půlročním užívání zcela vyléčit, ale je spoustu chorob, které vlastně vyžadují, dá se říct, celoživotní aplikaci těch kanabinoidů. Když to teda úplně zjednodušíme, tak CBD je vlastně ta účinná látka v rámci konopí, je to tak? Přesně tak, jedna z těch mnoha účinných látek, protože vlastně konopí není jenom o CBD, je tam spoustu dalších vlastně méně či více známých kanabinoidů, ať už THC, vlastně, ať už CBG, CBV, CBH a tyhle vlastně látky působí synergicky. Není to zase jenom o kanabinoidech, ale vlastně jsou tam i terpenoidy, jsou tam flavonoidy, jsou tam další látky, které vlastně působí synergicky. Jo, navzájem si umocňují vlastně ten léčebný efekt. Vy jste to teď zmínil, jaký je ten hlavní rozdíl mezi známým THC a právě CBD? Samozřejmě ten nejznámější rozdíl vlastně spočívá v té psychoaktivitě, v tom dopadu vlastně na naší psychiku. Vlastně THC dokáže vlastně navodit změnu stavu vědomí, přitom CBD vlastně působí samozřejmě též na centrální nervovou soustavu, ale nepřímo. Působí spíše na to fyzično. Uklidňuje to tělo, relaxuje to, takové silné sedativum při vyšších dávkách. V jakých formách vlastně CBD existuje? Díky tomu, že se vlastně z CBD teď roztrhl pytel, tak CBD vlastně můžeme sehnat v těch nejznámějších formách v podobě kapiček, tinktury vlastně, teď se začaly dělat různé tobolky, kapsle, ale samozřejmě CBD se přidává i do různých nápojů, sycených či nesycených, do různých poživatin, do různých třeba i gumových medvídků, jo, takových těch sladkostí a samozřejmě teď, co tak nám přišel i na vyzkoušení, nebo mě přišel pod ruku na vyzkoušení takzvaný dip, vlastně, což je, dá se říct, žvíkací tabák, který samozřejmě tabák neobsahuje, ale obsahuje určitou formu vlastně CBD. Existují také oleje z CBD? Ano. Vlastně máme 3 druhy oleje víceméně v současné době dostupné. Full spektrum neboli širokospektrální, pak vlastně jsou izoláty a broad spektrum. Nejlepší z těchto 3 olejů je vlastně ten širokospektrální, ten full spektrum, protože obsahuje všechny ty účinné látky, terpenoidy, flavonoidy, kanabinoidy. Pak máme broad spektrum, což je vlastně, dá se říct, v uvozovkách taky full spektrum výtažek širokospektrální, ale oproštěn od toho THC. A pak máme vlastně čistý izolát, což je synteticky oddělený jenom ten jeden kanabinoid, většinou je to CBD, které se následně pak mixuje požadovaným olejem vlastně do té požadované koncentrace. Ale za mě z terapeutického hlediska je určitě nejlepší vlastně ten full spektrum, že doopravdy tam dochází k té synergii, vlastně k tomu umocňování toho účinku. Při jakých obtížích nám látka CBD může pomoci?
díky tomu, jak už jsem říkal zpočátku, že CBD vlastně reguluje celý náš homeostázní systém, tak jde o to, že dokáže být nápomocou při celé škále problémů. Už v několika státech Ameriky už je CBD registrovaným lékem na epilepsii, ale díky svým protizánětlivým účinkům se hodí při celé škále chronických zánětlivých onemocnění, při bolestech, při různých problémech vlastně psychického charakteru, depresí a taky úzkosti, paniky. Ale samozřejmě i na takové problémy, které jsou, dá se říct, aktuálně, třeba poruchy autistického spektra, vývojová dysfáze, ADHD u dětí vlastně. Ale doopravdy těch problémů je celá škála. Ještě bych nezapomněl zmínit určitě neurodegenerativní onemocnění typu Parkinson, Alzheimer, roztroušená skleróza a jiné. Doopravdy ten výčet je doopravdy široký, protože, jak říkám, a si myslím, že ještě spoustu nemocí vlastně by na tom seznamu mohlo být, akorát se o nich ještě neví, protože ty výzkumy zatím nebyly provedeny. Pavle, já vám moc krát děkuji za rozhovor a budeme se těšit i příště při povídání o konopí. Na viděnou. Naschledanou.